Deception. Dneska nás nebudou nahánět opice, kluci a holky, dneska nás budou nahánět tady ty děsivý holky. Prej jsem říkal 2 roky nazpátek, jak moc je hezká sexy. A teď jsem říkal, že je to stará rašple. Ona je sexy, jako by, chápeš? Já to myslel jako vtip, chápeš, jako haha. Sezame otvor! Otvor vrata! Yes! Co to máš s rukama, ty obludo? Krásný nohy máš? Vykoupat by ses mohla někdy. S kým si budeš hrát? Doufám, že ne se mnou. Ti je tak 10! Mě zavřou! Ani na mě nešahej! Bo tě zažalu za sexuální harašení. Jo, takže mě to bude bolet. Jak zmizela? Kde seš? A za mnou už asi běží. Ona je rychlejší než já. Školní tablet jsem ukradl ze třídy tvý učitelce, která stejně neví, jak s ním manipulovat. A já kdybych ji neviděl na té minimapě, tak ji vběhnu přímo do těch jejich spárů, do těch pařátů černých, nemytejch. A umřu dřív na to, že jí smrdějí nohy, než na to, že by mě udrápala k smrti. Oh no, ne, nech mě! Děkuju. Thank you. Here I come. Můžeš jít třeba dopryč, prosím. Já už jsem ti říkal, co s tebou udělám, když se mě dotkneš. A věř mi, že by se nevysoudil z tohohle ani Leoš Mareš. Ne, můžu tě prorazit nebo něco? Ona zmizela? Lol. Torpédo? Takhle nevypadala ani moje střední a to byla fakt jako strašná. Počkej, ona je někde za mnou. Já tam koukal na ty fascinující animace v oknech nebo v těch třídách. Budu se modlit, že tady nikde nebude číhat. Ona tam byla. Zdrhej. Kámo, já jsem použil to rychlý, aby se mohl zdrhnout, jak pánu pec. A ona mi normálně se objeví před ksichtem, před cestou. To nemyslíš? Vážně! Tak paráda! Dobře, tak možná to nebude úplně tak easy, jo? Možná to nebude úplně tak lehoučký. Jako co mám mít jako reflexy jak 12letý dítě? Zdrhej jak pán! Dělej, utíkej! Jak? Vysvětli mi jak! To je za to, že jsem říkal, že to je úplně easy. Já ji nepotkám za celou hru. A teď mě tady bude zabíjet. Yes! Kámo, tak to jsem nejvíc zabil teďkon. Paráda. Tak to byl nejlepší play. Maminka by byla pyšná určitě. Ne! Maminka by nebyla pyšná! Zdrhej, nech mě! Já nevím, jestli za mnou běží. Já nevím. Nice, já jsem ji znova zdrhnul. Jak pán. Jej tady někde slyším. Dělej, zdrhej. Dělej, ne! Už se trošku pod tou čepicí začíná kouřit ta moje hlava. Kámo! Jak jsem tohle měl předvídat? Tady vidím velký špatný. Já ji slyšel tamhle, takže běžím tudy. Normálně mi už odchází hlasivky. Hele, ne! Zdrám, dělej, utíkej, já nečítuju. Ty tady čítuješ, ty se tady teleportuješ. Ona mě vidí, ona za mnou běží. Ne. Kámo, to nešlo. Really, nigga? Plivl bych tě do obličeje, kdybych neměl trochu soudnosti. Co je? 3 days later. Jak jí mám zdrhnout? Když se za mnou furt teleportuje, teď to nejde! Kámo, jestli to teď nedám, tak už nedám ani svůj život. Běžím doprava. Ne, běžím doleva! Dělej! Kdo tady cheatuje, když se furt teleportuješ? Kdo? Jeden život, chybí mi jeden život. Kde, jak, proč? Kde? Jak je možný, že první kolo neumřu třeba dobrých krásných 5 minut v kuse? A když tam mám posledních 50 drahokamů a dám poslední hru, protože mám poslední život, jak je možný, že se tam spavne po debilní jedný ani ne minutě, prostě po 30 sekundách. Hro, vyliš mi prd. Já ji tam slyšel! Hello, friend! Hello, friend!
takhle bych ti dal loket do hlavy. Direkt chcípla bys na místě, vole, vykrvácela bys. Měla bys si frakturu lebky, vole, 5. stupně. Pak bych ti dal z 360 stupňů, vole, salto kopačku do hlavy. Nice! Kudy mám běžet? Kudy mám běžet? Kam mám běžet? Kudy mám běžet? Kudy, kam? Dělej, utíkej! Kámo! Dělej, zavře. Dělej. Já to dal. Říkej mi, kámo, ultra mega šéf, vole, dej mi za to follow na Instagram, dej mi tady like, dej mi tady odběr, dej mi tady zvoneček. A já budu rád. Pane bože, yes! Jaký styl you things, to jsou tvoje drahokamy? Co brečíš? Byla spodělaná, haha. Jsem tě počořil. To je ďábel. To je devil, co mám dělat? Já mám zdrhat. Dělej. To nebyl portál. What? Oh no. Dělej. Počkej, já musím tudy. Dělej, zdrhej. Kámo, ne! Prosím. Nemusím to hrát znova. Prosím, jestli to budu muset... Kámo. Nice, dobrý. Pane bože, aspoň že tak. Portol, no super, není to portál, haha, prank. Jak jsem jí měl zdrhnout? Běž. Nice, dělej, utíkej, zdrhej. Že by? Oh! Ne! Dělej, pust mě! Ještě ne, co tady ještě musím udělat? Pust mě! Zdrhej! Dělej! Ranuj! You escaped! Kámo, řekni mi, kdo je tady nejlepší hráč, dostal jsem opět Bčko, ale to mi vůbec nevadí. Já to dal! Děkuju! Díky, jsem frajer.